Systém parkovacího asistenta detekuje při parkování překážky před vozidlem, za ním a vedle něj. Informuje řidiče zvukovým upozorněním, jehož frekvence se zvyšuje s klesající vzdáleností k předmětu. Pokud se překážka nachází ve vzdálenosti 20 nebo 30 cm od vozidla, změní se zvukové upozornění na souvislý tón. Display doplňuje toto zvukové upozornění a umožňuje vizualizovat oblast okolo vozidla. Systém se aktivuje na multifunkční obrazovce.